Ahoj, vítejte u mého dalšího videa a dneska to máme hraní lolka, takže budeme hrát lolko. Teda, no jo, lolko, tak. Takže já si něco nakoupím a jdeme na to. Takže, ne, počkáme radši na poskoky, dobré, lepší. Takže počkáme na poskoky a půjdeme pařit. Tak, dobré, jenom jsem si trošku upravil kameru. Dobré. Takže, Annie, já jsem, zkoušej si, blablabla, volné kamery, blablabla, blablabla, počkejte, upravím si trošku kameru. Tak, děkuji za to, že jsem si ji mohl opravit, abyste si nějak tento, blablabla, a 30 sekund do zrození poskoku, takže já si rozdělím schopnost, tak. Moje první schopnost, zatím jako tak. Takže počkáme si, máme to kooperativku, nemáme jako PvP souboj, takže vlastně je to lepší. A jo, zrodili se podskoky. Jdeme. Takže polezeme tady má. Jo, polezeme tady má. Jako omlouvám se za grafiku, ale i tak prostě jako grafika je strašná, ale co nadělám, jako myslím, jak to natáčím, ne jako na tom, na lolku, ale na tom, pozor, kamera, dobré, tak, kamera je zasáhnuta a můžeme jít, takže, bam, tak, pozor, tam nepůjdu radši jako tak. Mám zatím úroveň zaříkavače jenom 5, takže potřebuju větší úroveň zaříkavače. Tak, dobré. Tak. Počkáme si. Chyba, že vidět, jo, už jim to bere. Jsem si říkal, že jim to nějak nebere. Tak, pojď. Lámo. Tak. Yes! Všichni dvojka. A já akorát ten tu otraman. Čeče. Nádar čeče. Počkáme. Andy bot je 3. A naše Annie je zatím 2. To je blbý. Tak, nové kouzlo přijato. Teda dá se říct schopnost, tak. Já si dám toto. Upravím. Tak, dobré. Konec upravování kamery, nebo už se to zblázním. Tak. Takže jedeme. Někdo mi. Tak, dobré. Takže. Počkáme si. Bimbot. Bomba. Pojďte. Počkat, ještě nemůžu, nechoď tam. To je baba 1. Počkáme, tak. Teď můžem. Yes. Já nevím, jestli tam něco vidíte. Jo, no. Já tam taky prdlají vidím, protože jako, když se podívám do kamery, tak tam fakt prdlají vidím, že je tam tolik příšerek, ale jako na obrazovce normálně PS to vidím nevím, čím to je. Tak. Počkáme teda na to. OK, no. Takže tohle bude vlastně takové menší videjko, asi těžko to dám, asi těžko zkusím to dát do konce, jakoby
té kooperativky jako do vítězství, ale no aspoň třeba do půlky, kdyby se to dalo. Protože jako zatím 5 minut a jsme teprve u prvního toho, takže... Omračení. Ajajajajajajaj. To je těsné, těsné. Těsné jak moje boty. Tak, dobré. Tak. Může mít naději! Všechno to rebel. Všechno to je rebel. Ava. Rebel. Tak. Já si teda skočím na vyvolávací plošinu. Tak. Musím se nakoupit. Tak. Takže si koupíme útočné. Takže si koupím toto. Dobré, stačit. Tak. Aha, jo, počkat, ještě budu potřebovat, ale to nevím, jestli, no. Počkat. Aktivace odhalí 2 sekundy malou oblast v dosahu 2500 jednotek odhalení nepřináší šampioni, budou viditelní po dobu 5 sekund. Koupit. Nein! Já chci toto. Já to nechci. Fuj. Prodat. Dobré, tak. A koupíme si... Takže toto. Dobré, tak to máme. To bychom měli, tak a můžeme jít. Tak. Bo já jsem strašně náročný toto, fakt, ale... Takže musíme to nějak zholit. Počkat, to si tu nechám. Kam bych to strkal. Tak. Máme tam Any. Ne, Henny až vzadu, aha. To ještě přežijem. A tu dole, tu jsou boti. VS boti. Takže si skočíme tady. Dobrá, můžeme jít. Kam jdu do prdele? Jsem se lekl, až mi vměkl. Tak, no, počkáme tady. Ježišmarja, no, super, tak, už to mám. Oživ tamania, mauda barabum, bát, Nechaj mě, Aničko, nechaj mě. Já jsem ti nic neudělal, jsem horší než Jeníčok. Počkat, schováme se. Fritované, go. Útok! Ne, serem na to. Kaj máš medvěda, Sauruma? Saurumana ještě nemá medvěda? Škoda. Já chci... Hej, Eničko, já chci medvěda. Dej mi medvěda. Annie, please bear. A ona ho ještě nemá. No tak budeme muset počkat. Prý level 5, no tak já si přidám si další kouzlo. Au, hej, brzdí. Preboha mojeho. Ach, chuj to vymyslel. Aby ta Annie byla nejsilnější.
Počkat, čo to je? Točíme to sem. Medvěd, ale není můj. 5, 4, 3, 2, 1. Tada! Tak, dobré. A jdeme dál. Ne, počkat, nejdeme dál, ale koupíme si elixíry, dobré. Tak, elixíru stačí. Jdeme. Počkat, nikam nejdu, tady jdu. Tady jdem. Ty máčo. Si ze mě dělají prdel, ne? Čo, pojďte sem. Ale jo, zabil jsem aspoň. Ne, nezabil jsem. Škoda, jsem mohl zabít Miss Fortune. No. Pořád na jednom místě, to není možné. Ako to? Jak to? Ach, bože. No, aspoň kdyby ta grafika byla o něco lepší, protože já tam vidím tam takové čáry. Ale to je jedno. Doufám teda, jako, doufám, že je to dost viditelné na to, abyste tam něco viděli. Jakoby tak, aspoň ty postavičky. Protože já to točím pro vás, ne pro sebe. Já to vidím na obrazovce, takže vlastně točím pro vás, jak umím krásně bojovat, jo. To je strašné. Takže, jako... Tak. Mě to tak strašně baví. Chodit pořád jenom sem a tam. To je strašné. No, tak nic, já jdu teda na boty, botičky. Myslím jako tady. Miss Fortune zničila si věč. A sakra. Já serem na to. Zabijem tohoto šuja. Počkajme, děti. Ojo! Yes! Dobre, tak, aspoň něco jsem získal. Doufám teda. Tak, pojďme. Pojďme, děcka, na ně. Ty, level 10! Já se z toho podělám už fakt. A kdo ta Anibot dělá? Tak, dáme si trojku. Bože. Já už to nepřežiju. Jestli mě někdo chce na výpomoc, nebo prostě jako, já jsem dobrý, ale prostě, když je tam ta Annie, prostě tak to nedávám, no. Já nevím jak to. No, budu se muset nějak tento nahoru, ahoj, tak nahoru úplně, ahoj, jako myslím ahoj nahoru úplně, ani musím říct, běž pryč někam do píp, protože já už se z toho podělám normálně, takže já půjdu na jinou stranu, nebo ne, musím jít na Miss Fortune, tady, protože, aha, Miss Fortune už je mrtvá, no to nevadí, ale je tam pořád Ashbot, takže, jdu na Ashbot, no, a tak budu muset končit videjko, nebo už se z toho fakt potento, takže, jako mě to většinou trvá těch 30 sekund jako tak, ale, teda 30 minut, ale, ještě, když tam není
když tam není, tak už by jsme byli asi jakoby u té základny, ale tak to naděláme, no. Tak, konečně nové kouzlo, hurá. Tak, jdem na to. Tak, jdeme. Sorry za tu tmu, já za to fakt nemůžu, protože to je tam fakt náhodně udělané, protože... Au. Dobré, musím se trošku nechat odstentovat. No a já se s vámi teďka rozloučím. A no, takže já se s vámi loučím. Ne, neloučím, neloučím. Ještě budeme hrát. Nechci vás zklamat, protože opravdu záleží mi na tom, aby jsem aspoň někoho pobavil, protože jak vidím jako na těch videích, že tam mám třeba jenom 4-5 zhlédnutí, jako tak mi to, tak, ne, že by mě to, no, jako, ne, že se mě to dotkne, ale tak, i když, no tak, a tohle už je asi konec, jak to tak vidím. No, ještě bych vám chtěl říct, že jak já vidím na těch videích třeba, já nevím, že mi tam někdo dá dislike a já nevím, ani jeden like, mám tam prostě jeden dislike a 3 hlednutí, jako, tak mě to trošku štve, protože jako já to točím pro vás prostě, abyste se aspoň trošku podívali, protože když se díváte na ty youtubery jako třeba já nevím Lolko, tak oni to točí přes Camtasiu, ale Camtasia teďka prostě není, až bude, já nevím, ona bude tak při tím videjku, jako při tím gameplay už by mohla být další video, co pro vás mám nachystané, tak je to video, jakoby jak jsme jeli autem a vlastně seděli jsme v kufru, jo, a bylo tam na nás přitlačené kolo, seděl jsem tam já, bratranec a tak. Takže to by mohlo být ještě dnes, teda jakoby po tomhle videjku a teďka už se s vámi loučím, takže bohužel jsem to nedohrál, takže nevadí a ahoj.